Dobrý den, vítejte u dnešního rozhovoru, kde dáváme prostor projektům našich klientů a zároveň přibližujeme to, jak fungujeme my, Dummy Development. Dnes tu se mnou sedí Jaroslav Kysela, jednatel společnosti Tanix a zároveň jeden z našich nejdéle spolupracujících klientů společnosti Dummy. Ahoj Jardo. Ahoj další. První otázka je, co je to Tanix a čím se zabývá? Já když řeknu Tanix, tak začnu o IoT, což je zkratka Internet of Things. V českém otrockém překladu Internet věcí. Tak ti člověk představí úplně od toho začátku, že před pár lety se říkalo, že v Evropské unii na každého člověka připadá zhruba 1,6 mobilního telefonu. Každý z nás v průměru má 1,6 mobilního telefonu. Tak se říkalo, že kolem roku 2030 na nás připadne zhruba 28 zařízení právě z toho světa IoT, který budou fungovat za nás. A to je právě ten internet věcí v tom českém překladu, protože to jsou vlastně věci, které si povídají sami, nepotřebují k tomu toho člověka. Oni vlastně interagují mezi sebou. Ten člověk se to má dovědět jenom v případě, že je něco špatně, nebo když potřebuje z toho dostat nějaký výsledek. Ty věci jsou různý. Je to odměření teplot, odměření vlhkosti, měření stavu vodoměru, elektroměru, přenosu důležitých informací, že je něco někde spojeno, rozpojeno, otevřeno, zavřeno, zvedne se hladina, je nějaký alarmní stav, který je akutní. No a všechny tyhle ty věci potřebují mít nějaké místo, kde se zobrazí. Když si představíš, že to má 100 výrobců a 100 různých dodavatelů, ale taky třeba 10 různých možností, jak se to dostat, jakou sítí, jestli to je LoRaWAN, jestli to je Narrowband IoT, jestli to jsou všechny tyhle ty další možnosti, které vlastně dneska fungují, tak vlastně potřebuješ na konci něco jednotného. Když si koupím od výrobce A takovýhle zařízení pro IoT, tak ten výrobce bude úplně strašně happy, když si od něj koupím ještě ten jeho software a bude to fungovat určitě bezvadně. Když si koupím 5 věcí od 5 výrobců, tak budu mít v počítači 5 softwarů, 5 ikonek a už se mi začíná vytrácet ten smysl toho, že chci mít vlastně všechno přehledně, všechno v ruce, všechno v jedné apce, o všem vědět a mít nějakou, řekněme, dispatchingovou představu nebo nějaký dispatchingový náhled toho, co vlastně řídím. Ten pohled na to jedno místo je prostě nejdůležitější. Tak proto vlastně vzniknul Tanix, úplně původně jenom náhled na nějakou teplotu. Když bychom se podívali do dnešní doby, jak velký je dneska Tanix, co se týče klientů, napojení možná na ty různý čidla nebo zprávy? To zdaleka není jenom o teploměrech. Teploměry jsou taková naše záležitost, kterou si udržujeme hlavně pro zdravotnictví, to je taková největší část. Málo pro potravinářství, docela dost pro průmysl. Co přibylo nově a co neustále se rozrůstá, tak je vlastně rozvoj, řekněme, napojení na bytový fond. Když budu mluvit o velikostech, tak Tanix není jenom jedna platforma, je to několik samostatných instancí, které jsou provozované pod různými názvy a jmény. A dá se říct, že dneska jsme na nějakých víc než 25 000 zařízení, které jsou připojené, které aktivně nějakým způsobem komunikují, ať už to teda je teploměr, nebo ať už to je bytový vodoměr. No a co stálo teda za vznikem Tanixu před těmi skoro 10 lety? Úplně původně, jenom náhled na teplotu u vína, která nás zajímala v tu chvíli nejvíc. Začali jsme řešit to, že zobrazit teplotu je jedna křivka, triviální věc. Narazili jsme na to, že jsme ve sklepě, narazili jsme na to, že jsme v betonovém sklepě, že jsme 3 metry pod zemí, žádný signál na mobilní telefon, vrtat se odtamtud nedalo, aby jsme neporušili hydroizolaci. Tak jsme říkali, no tak ono to tak triviální úplně nebude. V tu chvíli jsme začali uvažovat vlastně o nějakým způsobu, jak to odtamtud dostat rádiově, o nějakým, který si můžeme lokálně posílit, kde si můžeme sami zbudovat nějakou síť. A dostali jsme se do diskuze tehdy s českými radiokomunikacemi a s nimi jsme začali vlastně pracovat na přenosu pomocí sítě LoRaWAN. A ono nám to začalo do sebe zapadat, protože ten LoRaWAN se nám dostal do těch míst, kam jsme se předtím nemohli dostat. Začali jsme řešit, tak dobrý, tak tuhle tu část toho přenosu už máme, teď nám z toho vypadne někde nějaký číslo. Skončili jsme na tom, že existoval nějaký, řekněme, IoT portál a na tom IoT portálu nám dorazila ta zpráva. Tak jako veliká radost, máme tu zprávu, vidíme, že to s náma mluví a co s tím dál.
No a to byla vlastně fáze, kdy jsme začali přemýšlet o tom, že musíme vymyslet něco, co jsme tenkrát říkali, ano, uděláme si obecnou apku a bude to prostě zobrazovat tu teplotu. To bude paráda, když tohle bude mít, to je prostě to, co všem dneska chybí a ta představa byla, že to bude úplně jako zázrak. Takže vy jste v té době potřebovali čidlo, který ideálně bude komunikovat na dálku bez elektřiny, bez nějakého káblíku. A potřebovali jste tu veličinu změřenou tím čidlem někde zobrazit. Přesně tak. A to je vlastně základní myšlenka teda Tanixu jako taková. Přesně tak. A ještě navíc to zašlo u vína. No tak většina našich nápadů se zrodila u vína. Jsme na to, řekněme, dobře vybavený, máme vinárnu. Jardo, mě ještě zajímá, jaký překážky a výzvy jste řešili těch skoro 10 let zpátky. No, to bylo úplně jinak všechno. To byla, jak bych řekl, že ten společný prvek byla nějaká naivita. Ta naivita byla na naší straně, protože to byl nový produkt na novém trhu, nikdo vlastně o tom neměl žádné očekávání a my jsme si naivně mysleli, že to, co máme v ruce, takže už je to všechno, s čím můžeme jít na trh. Čas ukázal, že 10 let vyvíjíme a stále je kam vyvíjet. Když jsem chodil do těch nemocnic první roky, tak to bylo jako, že a co ještě potřebujete? A v každého klienta jsme se dověděli x nových požadavků. Až jsme se vlastně dostali do stavu, že jsme to všechno zaimplementovali, už jsme začali vlastně reagovat i na nějaké požadavky SÚKLu a tak. A jsme se dostali do stavu, že jsme přišli do nemocnice, kde jsme věděli, že se ten klient je super náročný a teď vlastně on si diktuje ty podmínky a já jsem seděl a říkal jsem máme, samozřejmě. Mně tam z toho vyplývá jedna věc a to je to, že když to na trhu neexistuje, ale zároveň to teda začíná být nějakým trendem nebo chcete to tam dostat, tak bylo potřeba toho klienta edukovat ve velké míře. Jak jste to vlastně dělali v rámci roku 2016, kdy webináře nebyly, offline nebo online svět, dejme tomu, a ta edukace v té době musela vypadat vlastně úplně jinak. Ta edukace probíhá do dneška, to je jako není něco, co by muselo skončit. Když jsme přišli v tom roce 2016 a začali jsme vyprávět někomu, že máme takovéhle možnosti, tak na nás koukalo jako takovým způsobem, že jako už si osvojil asi mobilní telefon, to asi chápe tyhle ty funkce a to, co mu říkáme, prostě mu vůbec nejde na rozum. Museli jsme to ukazovat na hodně příkladech a museli jsme opravdu za těma lidma jezdit. A předpokládám, že platilo to pravidlo, že tak, jak jste postupně sbírali klienty, tak se tomu zašlo víc a víc věřit. Měli jste případové studie, reference. Vy jste tenkrát potřebovali pro tu platformu parťáka, který bude tím technologickým parťákem a potáhne to nějakým způsobem s váma. Jasně, v té době jste ještě nevědělo, že to bude takhle dlouho. Jak vlastně probíhal výběr toho technologického partnera v té době a proč to nakonec bylo DAMI? My jsme, tak samozřejmě vůbec jsme nevěděli, že to bude takhle dlouho. Naše představa bylo, hele, tak uděláme nějakou apku, to bude ukázal křivku a to bude vlastně paráda. A poptali jsme několik firm, asi 4 nebo 5 firm tenkrát. A my s kolegou jsme se tomu docela věnovali a nejsme ani jeden z nás ajťák. My jsme měli prostě jasnou představu o tom, co chceme, ale těm firmám jsme to byli schopni takhle odvyprávět. Většina těch firm byly jako velký profíci, to jako nemůžu říct, ale ta úroveň toho očekávání byla, tady nám přineste bodový projekt, tady nám přineste prostě váš plán, tady nám přineste vaše milníky, ukažte nám, jak to bude fungovat, co vlastně chcete. A toho my jsme nebyli vůbec schopni, my jsme vlastně měli obráceně, my jsme měli tu myšlenku. DAMI nakonec vyvíjí Tanix z toho důvodu, že jsme byli schopni na začátku jako upustit od toho echt ajťáctví a bavit se s váma teda jako s lidma, když to řeknu hodně nadneseně. Já myslím, že to zůstalo. Jo. Takhle, mě to posunulo odborně někam, protože já jsem se musel naučit spoustu termínů, který mi předtím připadaly úplně zprostý. Co tedy z tvýho pohledu považuješ za ten nejdůležitější milník nebo úspěch spolupráce za těch skoro 10 let? Já myslím, že za mě je to, že jsme se nechali mnohdy přesvědčit do řešení, které z tehdejšího pohledu pro nás byly robustní, možná přehnaný a možná drahý, ale dlouhodobě se ukázaly jako velice spolehlivý a vlastně do dneška z nich dokážeme těžit. Na základě teda těch 10 nebo skoro 10 let je to teda o tom, že se od začátku
drží ten jako původní textek? Tam to je zajímavá věc, protože my jsme v podstatě byli schopni se od něj neodchýlit. Jakože to, co jsme si na začátku vytyčili a to, co jsme řekli, že by mělo být součástí, tak to do dneška součástí je. V podstatě rozšiřujeme věci, které byly, upravujeme věci, ale v podstatě to, že bychom vymysleli tak velkou slepou uličku, kterou bychom museli odstřihnout a zahodit, to se nám v podstatě nestalo. Děkuji za to, že jsi přišel do rozhovoru. Díky za pozvání. Přeji tobě i Tanixu spoustu úspěchů. A jdem se potkávat dál. Dál. A přeji hezký zbytek dne a díky. Díky moc, Dáuši.